Pescatore je hra na NES. Vůbec netuším, co to může být. Ježíš Maria, grafika vypadá hrozně teda. Na první pohled. Z roku 91, to je nová hra. Se mohli trochu snažit. No. Sunsoft. Tear hate. Sunsoft. Je, hele. Toho znám. Co to je? Odněkaď tohle znám. To je nějaká chobotnice. No tohle je taky chobotnice, taková divná, s tou čepicí. Tohle je žába, krab. Žába. To je nějaký ryba. Taková ta nafukovací, v hloubce velký. Tohle taky něco je. To má dvě barvy. No, nevím. No rozhodně to bude nějaká vodní hra a vypadá to, že logická. A počkej, necháme tam ten začátek. Mod pro jednoho, pro dva. Lehkej, normální, těžkej. Cože? Pro jednoho. To mělo být jiná volba, ne? Pro jednoho, pro dva. Nebo double play. To je asi pro dva, míře. Easy, normál, těžký. Tamhle dole se mi mění. Co taky můžu měnit? Počkej. Tak dáme tam ten single play. Muzika. Shuffle. Jako míchání. Ticho. Muzika dáme. Já jsem chtěl tu žábu, nebo co to bylo, tohleto. Tohle chobotnatce. Počkej, ale tohle nebude chobotnice, když to má nějaký chobot. Chobotnice nemá chobot. Chobot. Proč se chobotnici říká chobotnice, když nemá chobot? No by měl být slon, chobotnice. Ten má chobot. Nikdy nenapadlo. To se někdo splet. Pomíchal slona s chobotnicí a od jakživa se tomu tak říká, nikdo se tomu nediví. A já si musím nastavit kameru, ale až zapnu hru, protože ta zase změní nějaký jiný rámeček. A zase na to zapomenu. Bych chtěl, aby mi to někdo připomněl. A tady zpátky. Back. Jako... Nevím, ale dobře. Nechám tam něco. Nevím, tohle tam bylo. To vypadá divně, ale dobře. Tak zatím nevím, co se bude dít. To už nechci, tohle. Já chci start. Teď mačkám start, ne? Jo, tak je to něco pod vodou. Titulky. Nějaká zkažená želva. To je jako příběh, nebo co to je tohleto? Tohle už vůbec nevím, co je. Modrá na modrý. Modrá barva na modrým pozadí. To je dobrý. Taky budu muset někdy vyzkoušet. To je to? A s tím? Co to? Já to ani neodstartuju. Chce to zmáčknout start. Když zmáčknu start, tak je tohle. Tak to je asi pokračování. Tady to mám vybrat. To jsem vybral. A teďka zmáčknu ještě teda start. A nic. Tak zmáčknu tlačítko. A jsem zpátky. Tak zmáčknu druhý. Dobře. Start a zmáčknu druhý. Aleluja. Tak tady jsou ty sloni. Ježišmarja, zase tři barevný sloni. To je můj oblíbený kolums, ale ty si to dá aspoň otáčet. Aha, oni jdou do zatáčky. Tady je zase milion barev. Čekat takhle, tak bych to potřeboval přehodit. Asi nepřehodím. A muzika, tu asi brzo vypnu, jak tak na to koukám. Čekat žlutou.
tu to tam nedám. To dám sem, tak. Co? Aha. Kolik tam těch barev je, proboha? Tu životě nijak neposkládám. Tak zelený budu tady dávat dohromady. Nebudu. Prostě zelenou hodím takhle dolů. Jo, ono to nepadá. Tamhle mi bliká kolečko. Šikmo, 3 zelený dám. A nic se nestalo. Tak dám 4 zelený. Ale ono to, já myslím, že se to urve a ty, co tam visejí přes okraj, tak spadnou a oni nepadají. Teď mám 4. A tím jsem skončil. Proč se směje tam ta dole zelená, když tam jsou 2 hnědý a čekají na hnědou? Čekají na hnědou. A ta dolní zelená s nima nemá nic společného, ale taky se směje. Ale počkej, já takhle brzo skončím. Tak já chci teďka žlutý. Tohle uklidím. Žlutá. A to tam musím zapíchnout. Tak, směje se. Tamhle ta modrá dole se taky směje, přitom se smát nemá. Dáme další žlutou. Já to dal blbě, já koukám tamhle úplně jinam. Já myslím, že to mám naštelovaný do prčic. A to je blbost. Já nevím, co tady mám dělat. Proč se chechtají? Jsou 2 stejný, tak ta vedle jiná se tak chechtá. 2 stejný, tak zkusíme tady červený, 2. 2 červený se nechechtají. A když vedle nich dám nějakou, tak by se teoreticky měli chechtat. Ne. To by se chechtají jenom směrem nahoru asi. Musí být cizí a pak 2 stejný. Ale tady jsou taky 2 modrý a pak je jedna jiná. Tady se chechtá, co chce, úplně jinak. No, game over, já jsem neudělal ani bod. Jo, já jsem udělal nějaký body, jo. A nic jsem neodprásk. No počkat, za prvý odprásknu tu muziku, to je první. Dáme B, třeba bude lepší. Single play, double play, easy, normal. Dáme si double play, třeba to bude pro 2 a ten druhý mi ukáže, jak se to hraje. Tyhle ty chobotnice, nebo slony teda, nebo co to vlastně vůbec je. Dám pryč, abych tam chtěl. Něco, co je víc vyplněný, aby to mělo co nejvíc barvy, což je asi tohle, tohle zkusíme. A tady, jo, to je pozadí, já myslel back, jako že se vrátím z toho menu zpátky a ono je to jako back, jako pozadí. Ježišmarja. Tam něco neutrálního tam dám třeba. Tohle má asi nejlepší grafiku všeho ze hry. Tak a teď ukazuji. Já jsem vlevo. Když ono to je pro 2 asi ne. No jasně, to je druhý hráč tohleto, tak to si toho moc neukážu. Jsou tamhle dole takový čárky, to je kas. A kameru si musím posunout. Ne, takže na to musím přijít nějak sám. Jaká v tom může být logika? Se toho moc vymyslet nedá, když to nepadá dolů, tak to za chvíli zacpu hned. Tak dám 3 stejný na šikmo. A smějou se ty nad tím. Třeba to mají odkrouhnout, takže fialovou dá dolů. Na začátku je fialová a ta sežere ty 2 zelený. Takže potřebuji koncovou fialovou. Když to takhle jako obklíčím. Čekám, abych si to nezablokoval. Takhle. Teď to sežeru ty zelený. A jo? Aha, takže je to taková obklíčovaná, aha, už to chápu. Což neznamená, no dobře, takže já se tady zabiju a dám si normální hru. Pro jednoho. Dobrý. A muziku dám C, ještě tam je.
tyhle ty zvířátka bych si tam, počkal, asi možná bych si tam dal tady ty nafukovací ryby. Tohleto pozadí možná bylo v pohodě. Tohle divný, tohle hypnotizující. Tohle je takový celistvý, dáme si tohle. Ne, já jsem to dal zase pro dva, to tam zůstalo. Musím čekat. Takhle. Easy. Tak zkusíme easy. Proč mi to změnilo pozadí? Jo, ono to je asi znamená, že to nastaví lehký pozadí, jo, protože když tam mám jiný pozadí, tak je to těžký potom. A slona mi to tam dá. Kusy za stovku. Level 1, kolo 1. To je zajímavý, tady se hraje na kola i na levly. Tak jdu. Jdu žrát, teď už vím jak na to. Šoupnu se někam doprostřed. Takže modrá. Předpokládám, že sežere ale jenom jednu barvu. Jinak by to bylo o ničem, že jo. Můžu vyzkoušet, tady dáme žlutou. Dáme žlutou. Už mám skóre. A teď tam žlutou nedám. Ještě dám sem. Jo, tamhle šikmo to můžu sežrat hnědou. Kterou teďka nemám. Mám jako dát kam teďka? Čili abych mohl sežrat tady tu. To bych si to ale zablokoval, ale já to asi zkusím. To jsem asi dělat neměl. Zase zelenou nemám. Žlutou mám, takže to bych, ale jedna vypadá, že sežrat nejde. Musí být minimálně dvě asi. Když to dám sem, tak tu zelenou nesežeru. No, takže musí být minimálně dvě k sežrání. No, tak se můžu dát zelenou, že bych sežral další, ale to je na nic. Počkat, tohle dám nahoru. Ne, nedám to, proč nic. To jde moc tak pomalu, že to stejně ani nestíhám. Já potřebuji, teď já mám všechno tady zablokované, co jsem potřeboval. Vydal jsem takhle zelenou. Zelenou, jo. Počkej, já se můžu dát rovnou tuhle, tu červenou a teď je sežeru konečně, tak. No a to je asi všechno, co jsem udělal tady v tom levelu. Bych mohl... Žlutá... To je moc barev na mě. Zelená... Nevím, kam to mám dát. Zkusím takhle, tady jsou aspoň dvě červený, akorát je k ničemu. Teď si připravím, že budu žrát zelený žlutejma. Potřebuji zelenou. Nepřijde samozřejmě. Tady dám dvě modrý, to mi taky k ničemu nebude. Tak dám dvě modrý jako všechno, to mi taky k ničemu nebude. No tak je dám na sebe. No. Tak, zelená. Tu chci. Sežeru. Tak teďka potřebuju červenou. Chodit nebude, to je jasný. Takhle přikryju, abych měl dvě tyhle ty azurový na sobě. Se smějou, že budou sežraný. Dá tři, co potřebuji dámhle? Tu červenou nemám, takže připojíme. Červenou mám, ale nemám ji ve správné poloze. Že bych to tam zašoupnul takhle z boku leda. O, jsem sežral zrovna takhle dvě, to jsem ani nečekal. O, kombo! A tady si ještě přidám. Ne, nepřidám, tím bych si to zablokoval. Takže sežeru. Sežeru tři. No a
asi všechno, co jsem tady dokázal předvíst. Protože červená, fialová, tady. Takhle, hele. A budeme žrát rovnou. Zelená. Teď už tady k sežrání asi nic není. Modrý, když potřeboval tam dát něco jiného, takže teď modrý ze strany, zelenou třeba. Když potřebuji další modrou, na to se nepřijde. Ježiš, to je komplikovaný. Hrozně moc barev. Tak tady dáme červený k sobě. Asi. Co jsem to chtěl, dáme modrou jsem chtěl. Nechtěl. Jo, chtěl, ale tam je jenom jedna zelená vočka, ježiši, tak dáme si červený, červený si dáme sem. To znamená, že tamhle potřebuji červenou. Jo. A teď potřebuji tamhle zelenou nakonec úplně. No a tahle se mi tam nevejde, protože je za roh. Takže tady můžu vymýšlet něco novýho. Nevím teda co. Jako to dám sem. Tak, zelenou, nebo ne, v prostředku, to je blbý. Tady něco k sežrání není. Že mi z toho zavaří mozek. Fáknu to sem. Hele, třeba samý červený, a žádný červený nechoděj. Klasika. Tady sežeru žlutý dvě. Zelená. Zelenou? Nechci. Dám to třeba sem. Jo, tady fialovou bych chtěl. Ježiš, ono se to sežralo úplně jinak než... Co to? Ryba se naštvala. Co to mělo být? Nic se nestalo. Jenom se ryba naštvala. Co bych to dal takhle, tak je to na nic. To dám takhle, to mi bude taky úplně na nic. Ale modrou bych mohl potřebovat teďka. Jo, to se mi hodí. Sežeru, proč je červená? Ne, červenou tam nechci doprčit, fuj. Ale modrou mám, jsem tam mohl dát modrou, ale přijde další. A počkej, teď je tady něco bouchne. Dobrý, jsem to nezničil. Teď dám modrou sem konečně. O, to byl mega výbuch. A kombo. Zelenou potřebu. Zelenou, modrou, žlutou. Mám žlutou. Sežereme tohle. Zelená, modrá, žlutá. Modrou mám. To hodím tak. Zelenou potřebu máme. Ještě takhle naplacat to. No a teď už se nic nesměje. No, teď já už nemám na nic zaděláno. Ale takhle bych mohl zadělat na žlutou. Jo. Dokonce i na zelenou. Takže žlutá zežere. Zelenou nemáme. Zelená bude potom. Takže modrá, tady šikmo, ale ta nic nežere. Já to nacpu asi takhle sem, nějak. Jo, něco tady začíná mít chuť. Takhle zničím. No tamhle to nikam nenacpu. Zelená! To se tam nevejde, to mi tam překáží do prčic. Tak to tam nechci dávat. No to mám dát. Azurovou dovnitř. O, nevím, jak si představujou teda. Ale zelená.
ty trojkový tam nenacpu. Žlutá, to tam taky nenacpu, akorát stejně něco pohnojím. No, ale jestli nenacpu nic, tak tam můžu něco nadpat, co chci. Tohle zrovna ne, to je blbý za roh. Třeba takhle. Modrá by se mi hodila. Modrá nebo žlutá, takže žlutou hodím sem. To se mi úplně nehodí do prčic. No, tak už to se musím dát. Ale jo, hele. Takže teď bych potřeboval fialovou nebo modrou. Ty azurová. Dáme to sem. Modrá. Přijde. Já bych tady potřeboval červenou. Ale ona propadne. Ještě jednu červenou. Ale modrá, to dodáme sem. Je, teď se všechno raduje teďka. Potřebuji červený, červený. Sem. No a teď už se to tady zase neraduje, všechno tam zazděný. Zelenou bych tam nemohl nadspát a začala by se radovat, jo. Že tohle nadspuje někam úplně jinam. Třeba sem. Začne radovat, tak. Potřeboval zelenou, ne. Proč jsem chtěl zelenou? Tohle sežeru, nesežeru do prčic. Blížím se ke konci, jak tak na to koukám. Červenou v prostředku tu tam nenacpu. Ty nacpu aspoň sem zbytečně. Zelenou, máme zelenou, nemáme. Červenou, nacpuj tam, nacpu. A už se to kombí. Modrou potřebu. Není. Tak zelenou. Pořád potřebuji modrou. Ale to bych potřeboval v prostředku do prčic. No. Zelená. Dobrý, tam nacpu. Ježíši, já jí tam nadspal blbě. Já jí tam nadspal teda k tomu, ale jsem potřeboval, aby to bylo jinak do prčic. Modrou jsem tam potřeboval. Azurovou potřebu. Azurová přijde teď, bude si žrát. Tak. Co je? Já jsem v dalším kole. Další kolo, ale level furt jedna. Aspoň první úspěch, dostal jsem se do druhého kola. To asi padá rychlejš. Nevím, jaký je rozdíl mezi levelem a kolem. Tak tohle jsou žrací tři a ty budou něco žrát, šikmo nahoru. Fialovou sežeru rovnou. Kousků mám eliminovat, abych se dostal do dalšího kola, jo. Teď se mi tady vůbec nic nehodí. Se bude žrát. To se mě hodí na druhou stranu, sakra. Tam žlutá, jo. Takže žlutá se bude žrát modrou. Další žlutá. Tak, teď potřebuji modrou. Pěkně. Jo, ještě 90 kousků. No, tohle tady sice můžu nadspát. Bude mi to k ničemu, nejde, že bych měl teďka zelenou, kterou mám, ale na blbým místě. To teda, co bych s tím provedl? To jsem neprovedl nejlíp. No, to asi jaký ne, ale lepší než nic. Červená. Já potřebuji azurovou a zelenou. Dáme tady modrý k sobě, aspoň nech mají radost. Azurová a červená, ne, azurová a zelená. Zase nic. Ale tyhle půjdou odprásknout, ale tím si to zničím, dáme dole.
to nechci ničit, ale já si to tam dám radši. Nezničím, zničím. No. Nevadí, aspoň úspěch. Nějaký. No, zelená mi přijde teď, ty už ji nechci. Že odbouchnu tady to. Chci ho azurovou, ta přijde. No a co teď? Teďka už se tady nic netěší. Červený chce sežrat žlutý. Červená, jdem sem, takhle. Na nic. Takhle, potřebuju žlutou. Ale rovnou. Dám sem, přidám si tady azurovou, která je tady na nic, ona nemá žrací začátek. Modrý tady vůbec nejsou. Vůbec nevedu takovou sortu. Potřebuji žlutou prčic. Tady budu mít sloupec těch azurových úplně k ničemu. Může tady žrát něco jiného. Tady přidám zelenou, ať tady něco může žrát. Tak já tam mám konečně tu žlutou. Tak, malý kombo. Ještě 69 kousků. Žlutá. Kdyby se aspoň radovali vždycky, když je šance, že to jde sežrat. Oni se radují furt, i když nemám tu kostku, kterou potřebuju. Červená, fialová, žlutá. Žlutou máme. Červená, fialová, žlutá. Červenou už nechci. Fialová, žlutá. Žlutou máme. Kde jsem chtěl žlutou? Tady není. Už jsem asi odbou. Když to vymyslím, tak to dojede. Azurovou potřebuju. Červenou, takže... Ale tu jsem potřeboval v jiném místě. Se mohu hodit doprava do prčic. Azurovou, červenou, fialovou. Tak, pěkně. 57 dílků. Zelenou potřebuju. Další naštvaná ryba přijde. Nevím, co udělá zase. Ale za chvíli je tady. Tak, co udělá? Jo, schodí to všechno do děr. Aha. Potřebuji červenou. Takže já tady udělám velký sloup. Pokud nebudu mít červenou, fialových. Došli fialoví. Sežeru. Žlutá, červená. To potřebuji. Škoda, že to nepůjde takhle najednou, takže musím... Takhle bych mohl do konce. Tak. 46 kousků. Zelená, azurová. Ani jedna nepřišla. Počkat, ale žlutá taky půjde. Tady dokrmím. Tak teďka zase žlutá. Žlutá, azurová. Nebo bych tam mohl nacpat tu zelenou tady dolů. Jak ji pomohlo? Žerte. Azurovou máme. Ježíš, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl tu žlutou, no, do prčic. A ještě to není úplně ztracený. Tam je taky azurová, fialovou, tam je to zablokovaný. Tady to zablokuju já. Zelená, modrá, všechny barvy se mi tady motají dokola. Teďka zrovna ta modrá, která by se mi sem hodila do prčic. Jsem se tady zacpal, ale nevadí, tak budu pokračovat červená, bude moc žrát. Azurová a červená. No, ta se mi zrovna nehodí červená. A hodím na stranu, tahle červená se mi hodí. Sežeru. Tak kdy přijde ta azurová? Žlutou chci já. Chci sežrat azurovou. Já to potřebuji žlutou a už ji mám.
26 kousků ještě. Žlutá další je potřeba. 22 kousků. Nic se neraduje, to je blbý. Když tam nacpu tady tu fialovou, tak se začne radovat. Třeba červenou. Zelená. Tahle muzika je docela dobrá, tam mi nevadí. Tam ty byly hrozný. Ne, to dělám blbě. Takhle, musím tam dát jinou. Prostě na začátku nesmím dávat dvě stejných k sobě. Rozdíl oproti všem ostatním hrám. Červená to tady ukončí. Já jsem nedal červenou. Ježiš, já jsem si to zablokoval. Tak fialová, tam mi to odblokuje. A červená a fialová. Červená a fialová. Fialová dole, červená nahoře. Hele, to je přesně ono. Uhaha. 9 kousků a bude třetí kolo. Jenže nic se neraduje. To je horší. Teď už se raduje. Dokonce v obě se radujou, to jsem ani nečekal. Takže potřebuji červenou a zelenou. Nemám ani jedno. To jsem nějak fláknu. Červenou a zelenou. Takže mám zelenou. Tím si to zablokuju. Si, ne, pomůžu si trošku. Dobře, dokonce. Ještě 5 kousků. Azurová. Nemám. Ale můžu si tam takhle ještě nacpat. Přisadit jednu. Azurovou teďka nutně potřebuju. Se bude taky radovat. Azurovou máme, ale... Jo, na dobrém místě. A teď to je. A je to. Třetí kolo. Ale do levelu 2 se asi nikdy nedostanu. Co to je? Video. Tancující opice. Pankáči. To jsem nečekal. A furt level 1. A já jsem se dostal tady těm jiným chobotnicím. Ale jo, zrychluje se to. Tak to je blbý. Do prčic, já dávám zase stejný k sobě. Tady se to nesmí. Tak červený budu žrát. A na to potřebuji žlutou, abych žral červený. Je dobrý, že mají každý svoje animace. Tyhle ty příšerky. Takže ten tady zase budu žrát. Červený tím, že tam dám žlutou, kterou nemám. Když tohle to dám dolů, tak tam bude fialová žrát, co si zablokuju. Ale tohle dám k sobě, tam jsou dvě modrý u sebe skoro. Žlutou potřebuju, je tady? Není. Zelená, ne, žlutá, ne, nic tady není, co potřebuju. Tak přidám tady červenou. Mohl bych si to sice, kdybych to tam nedal, tak odbouknout teďka, ale přidám, aby bylo víc. Bych mohl dát červenou, žlutou doleva. A tam hodím zelenou dolů, kterou nemám. A ta se odloukne, pak tam bude azurová, kterou taky nemám. Takže to hodím někam úplně na stranu. Myslím si, že tady ten třetí kolo už nevymyslím, protože to už to jede rychle. Tak bych to dal takhle. Znamená, že tam potřebuji dát ještě modrou jednu. Zase než mi přijde, tak už zapomenu, co jsem tady vymýšlel. Takhle. No, teďka bych musel hodit zelenou dolů, to jsem chtěl. Ne, to jsem nechtěl, jsem chtěl žlutou dolů, do prčic. No, takže to musím dát, já nevím. Takhle třeba. Dole to musím zaplnit nějak. Ne, já to zaplním nahoře. Když tohle tam zacpu, tamhle potřebuju žlutou. Ne, to je blbě, to je blbě. Tam to jsem. Já to neodbouchnu, jsem to tady přeplánoval. Azurová, to jsem zrovna někde chtěl někdy. Tady to zacpu, bude klid. Potřebuju žlutou, červenou. Žlutou, červenou, hele, jsou za sebou pěkně. Jak to? Jo, já jsem jenom nastavil, doprčit.
tu žlutou. Žlutou. Au. S červenou na konci, žlutou v prostředku. Červenou na konci, žlutou v prostředku. Přesně obráceně, do prčic. Ne. Dobře, tak dám to sem. Pomůžu si tady už jenom jednou. Teď nutně potřebuji žlutou v prostředku a červenou na konci. Přesně obrácenou tam mám teďka. Ale něco by tady bouchlo, ani nevím. To dám sem. Žlutou na konci jsem říkal. Červenou na konci. Co jsem to říkal do prčic? Žlutou v prostředku, červenou... Už nepotřebuji, žlutou v prostředku. Já to neodbouchnu. Modrou na konci taky. To tam musím hodit. Takhle. Uf, aspoň jednu tu čáru jsem dal. A ta druhá bohužel. A tamhle potřebuji zelenou. Tu nemám. Co jsem neudělal? Asi nejlíp. Azurová, fialová, žlutá. Žlutou stejně můžu nastavit. Nemůžu, aha, jsem koukal shaderem, no už se tady nic nesměje. A už jsem váj. Z toho jdou oči kolem hlavy. To už je ztracený tohleto. Tady mám dvě stejný, to jsou mi na nic. Azurová. Potřebuji azurovou. Tam to třeba sem. Azurovou máme. Ať je tam, co je tam, odbouchnu tohle. Teď fialovou. Nebo červenou. Ani jedna nepřijde do prčic. Tohle bylo blbě. Si tady přidám. To nepřijde a nepřijde. Fialová tady. Jo, asi jo. Teda bych teď měl úhelník na to. No. Všechno, ať pobouchá. Ne, do prčic. Teď už červená, dole. Blbě. Fialová, ne, taky blbě. Tak sem dám něco zelenou, by to chtělo. Červená. Samozřejmě nejde. Takhle, dobrý. Tamhle bych potřeboval fialovou na konci, jo, tady tam šla. A tamhle bych potřeboval zelenou prostřed. Jak to, že... Jak to, cože, co, proč to nešlo? Já jsem asi, nevím, koukal jsem asi na Next nebo na co. Teď jsem si to vyspal úplně azurová. No, to je konečná. Teď něco vybouchnu. Je, oboje. Žádná kombinace, sakra, azurovou bych potřeboval. Azurovou, ale ne na, v prostředku, na konci. Tak. Ne, žádný kombo, to je jediné, co mě mohlo zachránit. Tam něco bliká fialová. No. Kombo, prosím. Ty vodo, nic jo, zelená. Ne, tady nic nepasuje. Fialová. Ne. No, to je už konec. Žlutá samozřejmě tady není. Tady je žlutá, ale ne v tom místě, kde ji potřebuju. No, kruci. Červená. Tady, červená. Jo, dobře. Ryba, tady si šláplá, no moc ne. Já jsem něco nacpu, jo, tohle je dobrý. Jo, kombo, parádní kombo. Oho, já se zachránil. Z úplný smrti. Chybí mi 10 do dalšího kola.
tam potřebuji žlutou. Tady musím nějak ucpat teďka. Žlutou v prostředku potřebuji. Ne. Shit. Modrou. Modrá. Žlutá v prostředku nepřijde prostě. Žlutá v prostředku, teda to stejně nedám. To možný. O, ani nevím, že měl bouchnout. No je zauzlovaný mozek. Úhelníky v hlavě mám. A tohle, jestli je tohle ještě rychlejší, jakože určitě jo, tak to už je úplně konečná. Tam třeba jde doprostřed. Tak teď nesmím stejný k sobě teďka dávat. Takže každá je jiná, tak je to dobrý. Jo. Dole, takhle. Modrá. A to bych mohl dát tady dolů. A nahoru by se to dalo žrát červenou. Žlutou si přisadím asi. Bych mohl přisadit i tu zelenou. A modrou zprava nemám. Červenou v prostředku tím si to ale ucpu, takže já si přisadím ještě toto. Červenou to bych to mohl sejmout. To bych to, ale tím si to zacpu tamhle, ale aspoň to bude větší odbůh. Zelená. Modrá v prostředku to zrovna nechci, ale můžu tam dát tuhle, fialovou. Třeba modrou na konci. To je ono. Tak. A zelená. Jo, takže azurová v prostředku, anebo modrá na konci. Ani jedno. Zrovna na prostředku, modrá na konci. Dáme pryč. Zrovna v prostředku, modrá na konci, přesně obráceně. Zahodím. Ani jedno. Takže tady dám jiný barvy. Tak. Modrá na konci, jenže tu tam nenacpu. Tam asi sem, úplně blbě. Tohle by aspoň nějak šlo, aspoň to tam dám. No, co teď? Bych mohl dát, nemohl. Jo, tady dám dvě fialový vedle sebe. Takže azurová v prostředku zase. Modrá na konci by taky šla. Azurová na konci nebo v prostředku. Kruci, to je tahle blbá kostka. Tam sem nesedí nikam. Azurová na konci, modrá v prostředku nebo fialová v prostředku. To už je na mě moc. Azurová, modrá, modrá kde? Modrá v prostředku, azurová na konci v prostředku. Tak. Takže fialová na konci a azurová na konci. To je jednoduchý. Fialová na konci, azurová na konci. Fialová, jo, to tam nacpu. Hezky, to jsem ani nečekal, jsem viděl jenom jednu řadu. Fialová v prostředku a azurová na konci. Bouchnem. Fialová v prostředku. Nepřijde. Pasu třeba sem. Červená, ta by tam šla. Já si sem připravím, až ji tam potom nějak odbouchnu, nebo žába ji tam se šlápne, tak to pak bouchne. Fialová v prostředku. Tak. Teď už to tam můžu nacpat nějaký já.
Ne, já to tam takhle naschválně nacpu, až to tam spadne, až to tam schodí žába. Hraju na žábu. Si dovoluju moc. Ještě jednu červenou na konci bych potřeboval. Červenou na konci mi nechtěj dát. Snad takhle. Už se tady chychtá všechno. Si nepřijde a nepřijde. Tohle není červená na konci do plčic. To nebyl nejlepší tah, červená na konci. Tak já potřebuji, aby ta žába přišla taky. Ne, ono mi to bouchlo, to jsem nechtěl. Je, tak teď, no a teď jde žába, když nechci. No, co s tím? Dát klidně asi sem. Už to stejně nám nedám. Hezky. No to je ryba teda, ne žába. Modrá, odbouchne žlutý. No a tím jsem se tady dosmál. Červenou na konci potřebuji. No tohle asi nikam nenacpu. Tady budu hrát na rovnou fialovou. Teda budeš žrat azurity. Azurov. Nevím. 29. Ještě to bych mohl dát, tam by byl třeba další film. Jo, tohle můžu dát sem. Červenou na konci. Ne. Červená na konci je tady. Červenou na konci znova a žlutou na konci. Žlutou máme. Žlutá, ta patřila sem. Potřebuji fialovou v prostředku. To je nic. Červená na konci jde sem. Ještě 17 kousků. Fialová v prostředku. Asi to tady zacpu něčím. Fialová v prostředku nepřijde. Takže tamhle to se směje. To zelená. Fialová v prostředku nic. Červená. Jo. Ne. Červenou jsem chtěl dát dolů, ne zelenou. Tak to je problém. Jo, v prostředku. Nechodí. Zase nějaký blbě otočená fialová. Fialová v prostředku dvakrát už ji potřebuju. Já to prohraju. 17 mi chybí. Fialová na konci i v prostředku, on mi nedaj. A tamhle dole to nějak svítí, tak já to tam nějak dám. A asi blbě. Proč se to tady chychtá všechno? Já už to tady nic nevidím. Hezky, on to vybouchlo. Nic jsem tam neviděl, ale začalo to bouchat. Uf. Už jsem myslel, že je po mně. Akci video. To je to samý. Počkat. Na poslední tam přiš. Ne, dělaj něco jiného. A mám tady žáby. Ten level se asi nezvětší nikdy. A tohle je už skutečně konečná. Sakra, dávám stejný vedle sebe. To jsem říkal, že nechci, ale nemůžu odolat. Pak si je odbouchnu tady zelenýma. Rovnou teď. No, 115 kousků ještě to nedám. Kdybych... nevím co. Teďka jak ty žáby ještě mají ty oči. Dvě. Podobný těm...
kolečkám na tom pozadí, tak teďka už opravdu nevidím vůbec ale nic. Všude samý oči. A barvy už, ani neznám barvy už. No tak to je. Kdyby tohle byl první level, tak to nedám. Žáby jsou strašný. Žlutá, fialová. Žlutou na konci, jo, to vybuchlo. Podivu. No, teď už asi nevybuchnu nic. Ale zacpu třeba sem. On se mohl udělat líp teda. Zelenou. Dobře, zelená. Hezky, dokonce i kombo. Fialová, červená. Červená by šla dát sem. Dolů, kdybych dal cokoliv než jinýho než červenou. Třeba modrou. A modrou potřebuju teď. A tady to oddělám. Teď azurovou. Čekat azurovou. Tam i tam, jo. A lepší to bude asi sem. To je asi úplně jedno. Ano, to pak spadne, když to tamhle podkopu. Jo. Ještě 90 kousků. No, vypadá to nadějně, ale nevím, nevím. Myslím si, že ne. Že to nedám. Třeba fialovou na konci. Fialová na konci přišla. Do té díry bych potřeboval šoknout azurovou. Tamhle žlutá na konci. Tak azurová a zelená na konci. Takhle, takže už jenom azurovou. Ale ne v prostředku. Se mi zrovna nehodí. Azurová na konci. No, už jenom 73 dílku a ty stejně strašně moc. Žlutá v prostředku můžu šoupnout třeba sem. A zelenou na konci potřebuju. Do budoucna. Takhle. A ono se mi to zkazilo. Sakra. Teď jsem měl nějaký plán a jak mi to vybouchlo, tak teď už ho nemám. Ale jsem ani neviděl. Zelenou a červenou. Červená prostředku sem. Hezky oboje najednou. A žába přijde, teda ryba, nějaký sumec, který ale mě vůbec nezajímá. Že ho nepotřebuju, tady mám všechno, no, tamhle mám dvě kusky na vrchu. Fialová. Fialová žere. Tady mám tři stejný ukraje, to je tak blbý. To tady zacpu. Fialová. Takhle. No a teď tady nemám nic. Ještě 49 kousků. Vůbec nevím. Zelená dole, takže ještě jednu zelenou. Zelenou dole. Fialovou taky dole. Já tam s tím nedojedu. Tady musím odbouchnout někde nahoře, ono to tam spadne třeba. Zelenou dole. Tak teď odbouchnu tamhle žlutou v prostředku, potřebuji nutně. A pak to všechno vyjde možná. A nebo fialovou na konci, tak. A teď se mi to tam zahnojilo. No, tak tohle mi nevyšlo. Fialová na konci. No, tak teď už zase nic nevidím. Azurová v prostředku. To se mi hodí tahle.
Kolik ještě? 37, to už stejně to nedám. Jen tam tohle fláknu. Tam zelená, nevím kam co. Tady nic nemám nikde. Zelená vprostřed. A něco se děje. Zelená vprostřed. Žlutá na konci. Žlutá na konci není. Žlutá na konci, zelená vprostřed. Řekněme přesně obráceně, než potřebuju. Žlutá na konci a tamhle mi to bliká. Proč? Modrá. Prostředku. Žlutá na konci, modrá prostředku. Tohle ne. Žlutá na konci, modrá prostředku. Tak dáme aspoň tu modrou. Ježíš, ono se nic jiného nestalo. Zelená na konci. Jsem čekal nějaký kombo, aspoň zase nic. Fialová na konci. Zelená na konci. A nebo v prostředku. A nebo modrá někde. No, to odpadlo, ani jsem to neměl. Fialová... Tady. Ne! Ta byla až pod tím. Zelená, modrá... Fialová... Asi takhle. Jo, ale blbě. Prčic. Já už neumím ani barvy. Zelenou na konci potřebuji. Tady... Zelenou, počkat. Zelenou na konci. Ne, v prostředku. Zelenou v prostředku. No, krucinál. To je jediné, co mě může asi zachránit. Na prostředku. Evidentně mě to nezachrání, jak to nepřijde. Co je? Jsem zhebnul, jo? No tak to už mám dost. Už neumím ani barvy, neumím nic. Žáby vidím všude. Pátý kolo. Musím si zabít a ještě tam vyhrávám. Ještě jednou. Mám tak nekonečnou životu, nebo co? Game over. No. Uf. To mi dalo zabrat teda. Trošku posunu kameru. Pescatore. Jediná výhoda je, že ty kostky padaly dost pomalu, takže jsem to stíhal trošku aspoň nějak zkoušet řešit. A ne jako v té minulý hře, co jsem tam prostě padalo strašně rychle i na easy. Tam se to nedalo vůbec. Taky jsem si tady mohl vybrat konečně muziku, která byla poslouchatelná. Až ta C-čková, a pak jsem... Tohle nevím, co je. To asi, že to vybere, že to zamíchá ty tři písničky a vybere náhodnou. No ale je to úplně šílený, protože tady je hodně barev. Minimálně 6 barev, nepočítal jsem jestli víc, ale viděl jsem, že je určitě 6. A jako nakombinovat to tak, aby na začátku byla jiná barva, než potom ty stejný a zakončit to stejnou barvou, aby to zmizlo. No, to je úplně šílenost. Kolikrát se mi stalo, že jsem tam prostě vůbec nikde nic neviděl, něco jsem někam hodil a přímo pode mnou jsem to odbouk správně, že jsem to tam hodil dobře. A přitom jsem vůbec neviděl, co dělám. Ale zajímavý systém. Tady na těch hrách mě baví to, že oni vypadají všechny stejně, ale každá se hraje trošku jinak. Takže tohle je rozhodně zajímavý. Ale ta jednoduchá grafika tomu moc nepřidává. Akor tady ty žáby s těma očima a na pozadí, jak byly ty
kolečka, tak už jsem neviděl nic opravdu. Takže šílenost. A byl jsem pořád v levelu 1. Ale líbilo se mi, že tam byly ty prostředí po dvou kolech vždycky. Tak nějaká scénka se tam odehrála jednoduchá. Tak to bylo pěkný. Je tady spousta módů. Level easy, normal, nevím teda, proč se tam mění i ty ksichtíky. A každý ten ksichtík tady, ze který se hraje, tak má svoji vlastní animaci. Když už jsou vedle sebe a vypadá to, že se dají sežrat, tak se začnou animovat, radovat se. Tak to je dobrý, že jsou všechny naanimovaný. Takový mořský svět. No, můžu si tady vybrat i to vorámování, to teda k ničemu není, ale jako dobrý, že když nějaký tam otravuje, není hezký, tak si tam můžu nastavit vlastní. Takže taková jednoduchá hra, ale úplně šílená a ty barvy. Jich tam, kdybych tam nebylo tolik aspoň, jo, tak ještě nějak bych to dokázal vymyslet, no ale. Nebo kdyby se aspoň přidali třeba další barvy až v dalších levelech. Že by se to tím stěžovalo, ale oni to vybalejí hnedka všechno teďka a hrají. Ale aspoň to dali pomalu teda, kdyby to dali rychle, tak už bylo dávno po mně. Takže zajímavá hra, vošklivá sice, dvoubarevný příšerky, ale zajímavá. No, docela jsem, jak no, to hraju vůbec hodinu docela, no, to docela jde na mě. Na logickou hru hodinu a kupodivu furt neumírám ani. A to bylo tou rychlostí, no. A taky tím, že jsem se tam zachránil v tom jednom levelu, kde jsem to měl nastavěný úplně až nahoru a pak najednou, když už jsem čekal, že mě to zabije, tak se to tam skombilo a vyhrál jsem to. Když to teďka, třeba ke konci jsem nečekal, že umřu a zabilo mě to, protože ta kostka se tam asi nějak šprajcla nebo co, ta nová nahoře. Tam to nevypadalo ještě, že bude konec. No, takže grafika hrozná, ale zajímavý nápad, no. Takže já to vypínám a půjdu losovat. Nejdřív si teda narovnám kameru na původní pozici. Tak. Odstraním Pestacore. Pestacore. Odstranit řádek. Odečtu posílení platform. Vylosuju. Znova tipuju, že tam bude znova NES. On většinou jede vždycky tak třikrát NES. No, teď to říkám. A pak něco. Takže další NESisko. No, takhle, ale ten NES za chvíli přijde u všechny hry. Všechno odehraju. No, ještě jich je tam hodně. Ještě to dlouho myslí docela, než se 566. Tak to, jen tak to nedohraju všechno. Ale příště odehraju následující věc. A to bude Star Tropics. To mi taky nic neříká. Zase jednoslovný název, divnej. Bude podezřelý. Snad to nebude asi nějaká logická hra se třema příšerkama nad sebou. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak pod kameru. Takhle. S vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zvolit si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na NESu Star Tropics. To může být spousta věcí, protože start, jako nějaký závod, Tropics, to nevím, nebo Star, jako hvězda, a Tropics, jako hvězdní tropy. To je nějaký nesmysl. To bude nějaká kombinace a nakonec to bude logická hra jako tahle, určitě. Nějaká neznámá zase. Já docela bych na to byl zvědavý, zase na nějakou takovouhle. Mě sice ty kolumsy a takový podobný hry nikdy nebavily, protože jsem je nikdy neuměl, že jo, tam hned člověk umře, a když to nevidí, ale některý lidi to vidějí. Když nepočítám Japonce, to nejsou lidi. Tak prostě to nějak dokážou nakombinovat a hned vidějí, co kam dát, ale já to prostě nevidím. A jediný, co se mi může povíst,
Tak to tam nějak zastavět úplně nahoru, jako se mi tady povedlo. Ne, že bych se o to snažil teda. A pak tam něco nahoru hodím, ono to všechno pobouchá, udělá to obrovský kombo. Tak zase, kdyby to byla nějaká takováhle podobná hra, tak by to bylo taky zajímavý, když by měla jiný princip. Protože teďka v poslední době jsem hrál asi tři takovýhle hry, myslím si. A každá měla úplně jiný způsob, jak se hraje. Nebo úplně ne, ale nějaký jiný speciální funkce. Když je to třeba Tetris, tak Tetris je v podstatě pořád vlastně Tetris stejný. Občas je tam něco jako navíc, ale nic moc. Když to tady zatím ty poslední tři hry měly jiný systém vždycky. Tak uvidíme, jestli to bude nějaký logická hra.